Vy, kteří máte rádi svět širokých klobouků, zvonění kopyt pod sedlem, svět koltů proklatě nízko zavěšených, anebo jen svět obyčejných písniček plných lásky, skal a řek, tak právě vy poslouchejte dobře, protože právě pro vás je tu zlatá podkova country hitů. Na 8 CD najdete krásné písničky v podání Michala Tučného, Valdemara Matušky, Olgy Blechové, Fešáků, Vabyho Daňka, Jindry Šťáhlavského, Starého Sedla a celé kocápky. Stačí zavolat na naše číslo 387 992 992. A kdo si dokáže tento titul objednat do 20 minut, získá od nás jako dárek nejen tuto 300 korunovou slevu, ale ještě 2 dárky. 1 CD Country Megamix a 1 DVD Zlatý country zpěvník.